Výstava Moniky Imrové, nazvaná Tříbení, má retrospektivní charakter. Můžeme na ní vidět práce od poloviny 90. let až do současné doby, což tedy znamená, že zahrnuje i období jejího studia na Akademii výtvarných umění v Praze. To ukončila v roce 2001. Studovala v sochařském ateliéru Jindřicha Zeithamla, což je v jejím pojetí sochy přirozeně patrné. Sochu vnímá tradičně. A právě velmi živé prolínání několika zřetelných rovin, které tento klasický přístup charakterizují, vytváří základní strukturu celé výstavy. Jde o sochařskou plasticitu, o architektonickou prostorovost, grafickou liniovost a význam měřítka a proporcí. V sochách, reliéfech a grafikách Moniky Imrové vnímáme rozhodně téma přítomnosti objektivního řádu, touhu po stabilitě, víru v existenci jakési dokonalé, přesné formy, která je výsledkem vzájemného působení materiálu, objemu a tvaru. Na výstavě Tříbení můžeme vidět práce ze dřeva, bronzu, betonu a také papíru. Procházíme-li výstavou, opakovaně se setkáváme s nástěnými reliéfy. Ty nejranější z papíru působí velmi spontánně a organicky a Monika Imrová je vytvořila z potřeby převést do hmoty a prostoru své tuškové kresby struktur. U většiny ostatních ale převažuje geometrizované tvarosloví. To vyplynulo z konkrétní architektonické spolupráce započaté roku 2012, a tato spolupráce slibovala možnost vytvořit reliéf jako součást stavby z monolitického pohledového betonu. Reliéf měl nést význam symbolické ochrany celého domu. Proto Monika Imrová dospěla k tématům pevnosti, pozitivnosti, stálosti, solidnosti a proto použila formu krystalického tvaru. Nejprve experimentovala se světelnými možnostmi skládané papírové plochy, poté vytvořila několik kartonových reliéfů, jejichž výrazová síla těží z jemného rozptýlení dopadajícího světla. V betonových reliéfech, které nesou výraz stabilizující uzavřenosti, Monika Imrová předvedla schopnost zacházet s velkorysou formou. Následně ještě vytvořila řadu sádrových reliéfů, kde zase naopak pracovala s ostentativní povrchovou syrovostí a později ještě vznikly reliéfy litinové. V nichž se opět v přesvědčivé síle objevilo subtilní zacházení s výrazovými možnostmi světla. U reliefu obecně je komponování celku založeno na vztazích ústředního tvaru či jeho mizení a výrazových možností skladby okolních ploch. Zřetelně v průběhu práce vystoupil moment hloubky reliefu. Právě prostorový účinek reliefu dlouhodobě Moniku Imrovou fascinuje. V jejich reliefech vnímáme tendenci otevírat prostor v horizontální dimenzi. Smysl pro prostor a hmotu, tedy architektura, hrály ve vnímání a tvůrčím zaměření Moniky Imrové vždy prvořadou roli. Zájem o prostory staveb a samotný proces stavění ji vždy inspirovaly. Ctí přirozenou vzájemnost lidských proporcí a architektonických zákonitostí. Je si velmi dobře vědoma skutečnosti, že svými sochami a reliéfy může prostorové a světelné danosti místa mocně oživit. Sochařskými pracemi totiž prostor přímo vytváří. Je pro ně důležité navození dojmu rovnováhy a úměrnosti.
Citlivé zacházení s plochami, liniemi a prostorovými hloubkami najdeme samozřejmě i v sochách. Plasticita, lidské měřítko a proporce nesou zřetelně významy především ve figurálních pracích. Převážně jsou z betonu a bronzu a některé ze dřeva. Jsou založeny na plných objemech a citlivé práci s povrchem. Moniku Imrovou evidentně zajímá podnětné rozhraní konkrétního a obecného. Reálné východisko zprostředkovává zdánlivou jednoduchostí linií a ploch a nalézá tak vlastně univerzální v přítomném. Ty obecné tvary ale nejsou výsledkem procesu zjednodušování, ale jde o bezprostřední realizaci. My se tu dostáváme do blízkosti pojetí plastického tvaru, který asociuje Palcerovo interpretování ploch v duchovním modu, kdy vypouklý tvar je stlačován, aby byl více nastaven duchovnosti světla. Na výstavě Tříbení zaznívá jako velmi přesvědčivý soubor hlav a pítí, kde se objevuje i práce se střídmým ornamentem. Zdobnost barvou vychází z autorčina reálného zážitku s románskými madonami, s nimiž se setkala v oblasti francouzského středohoří. Ještě je v této souvislosti dobré zmínit, že řada soch mimo jiné vypovídá o hluboké vizuální i praktické zkušenosti se syntézou organického a stereometrického tvaru. Plasticita geometrických tvarů je organicky provázána s plasticitou figurálního charakteru. O plasticitě prostoru nebo architektonickém principu můžeme hovořit samozřejmě i v grafických pracích Moniky Imrové. Na výstavě jsou ale zastoupeny pouze ukázkami z cyklu a souborů. Ve skutečnosti je celek grafických prací Moniky Imrové mnohem rozsáhlejší. Pro všechny doposud uvedené výrazové prvky je velmi důležitý význam světla. Důraz na významy spojované se světlem si výrazněji uvědomujeme především u specifických papírových slepotisků. Proměnnost světla, ale také proměnnost výrazu skrze materiál. Na jedné straně tedy vědomí řádu, který je vnitřně přítomen a který autorka touží zviditelnit, ve skutečnosti je to ale současně i podsta neustále proměně podnětných vzájemností. V celku díla Moniky Imrové je přítomna živá vztahovost, jež současně pojí i výrazové prvky v každé jednotlivé práci. Jde o jejich synergické působení. To podněcuje ke kontinuální práci, k uvažování o kvalitě, o existenci dokonalé formy, o hodnotách. Nastává tříbení.